A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je moje milá kolegyně Eva Holubová. My jsme na tom dneska tak, my jsme se dřív vídali pravidelně sebou, protože jsme spolu hráli v jedné hře, ale tu teď nehráme, takže my už se skoro nevidíme, takže já jsem rád, že jsi přišla, abych věděl, co vůbec děláš, protože jsem tě neviděl asi rok nebo jak dlouho. My jsme totiž hráli spolu samozřejmě na Hněličku, kde se stala taková nehoda, jenom jak to vysvětlil, kde je role třetího a tam je velmi delikátní příběh, že ten třetí nám vždycky buď odejde navždy nebo se poraní. Takže je o strach to znovu uvést. Jak já říkám, koho bychom obsadili do té role. No. Ale díky tomu jsme jaksi ztratili trošku ten kontakt. No a tak ty jenom kveteš a koukám. Ano. Teďko jsem koukal, o tom jsme nikdy ani nemluvili. Eva totiž jezdí na dovolenou v letě do Itálie, kde si pořídila... Sicílie. No tak, do Sicílie. To je autonomie Itálie. Říkají na Sicílii. Ano. Nebo tam kolem vašeho baráku. Ano, kolem našeho baráku. Jo. No, ale tak na druhou stranu Sicílie má svůj půvab, tam by se dala spousta věcí odpozorovat, které by se tady mohly uplatnit, ne? Hele, jestli myslíš mafii, mi to tam nesmí říkat, rodinu, tak... Čili svoboda slova tam je omezená, jak vidím. Na jedno slovo. Jo. Svoboda jednoho slova je omezená. Ano. Tak já nevím, kdo je capo di tutti. Oni říkají, že to je někdo, do koho bych to vůbec neřekla. Tam je jeden takový blázen, který si furt hvízdá melodie z Kmotra, tak jsem ale říkala, je to on. Ale výhodu, když se ti řekne, je to jeden paní Holubová, do kterých byste to neřekla. Do těch, do kterých bys to řekla, těch se bojíš rovnou. A u těch druhých si říkáš, ten na to nevypadá, ten to možná ano. Je. Ale takže se bojíš všech potom. Ne. Oni prostě, ty členové té rodiny, mají rádi cizince. Pokud se jim neplete do stavitelství, do obchodu s bílým masem a do drog. A to jsou všechno oblasti, které mě nebavějí. Když seš tam ty, tak... Tak já jsem úplně v pohodě. Úplně v pohodě. No navíc tak... kavárník se jmenuje Palumbo. Palumbo. Což je sicilský holub. Takže my už jsme zaparkovali v jedné rodině Palumbu a jsme tam šťastní. No, ale... Nepolej se, Honzo. Ne, já jsem to... Znáš se. Počkej, já jsem si taky... Znáš se. No tak, no, a mě tak neznají no. Jako ty tady. Ty to musíš hned prozrazovat, ale podívej. Na druhou stranu víš, že jsem byl vždycky... Je, to baví. Vždycky... že jsem byl vždycky příkladnej hostitel. Ano. A je to teda... Pravda, je to dlouho už. To můžu potvrdit. Ne, počkej ještě. Než ne, to já musím říct, no. Protože mi dal jeden hrnek čaje... a dvě polomáčené sušenky a řekl, šetři si to, máš to na celý večer. No, ale, no tak nemusíš říct, že těch sušenek byly tři, ty byly tři. A já jsem ti dvě dal, ale právě jsem ti chtěl říct, ty jsi měla před časem narozeniny letos zase. Ano. A já jsem si řekl, že to bych ti měl něco dát, tak já ti tady dám aspoň dortík. Fakt? No. Protože právě máme tu tradici, že já ti dám vždycky něco malýho, ale od srdce, jako ty sušenky, tak teď ti dám, když přijdeš na to, jak se to odvírá, nebo já to rozšlehám tam. Ježiš, ten je krásný. Ne je krásný, on je vynikající. Jo. A ještě bude mám moc... celý já? Ten je celý tvůj, já jsem měl pro uklidnění sám předtím jeden. Jo, jo. Ale tady nemám sice talířek, ale mohl bych ti dát prkínko. Ne, to je dobrý, já to takhle zvládnu. To mám na jinýho hosta, ale kdyby jsi chtěla pevnou podporu, tak ti to můžu dát. Ne, dobrý, já to nějak zvládnu. No. No a něco povídej, protože já teď mám plnou pusu. Jo. No, ale prosím tě, tak ty narostky, ty jsi měla takový kulatý, no tak čertovem, viď? No, 60. No. A takže ty budeš mít nárok na důchod, protože ženy chodí nějak brzo, ne? Já mám jenom dvě děti, takže myslím, že já půjdu v 62, 63 do důchodu. A kolik je za dítě? Rok. Rok? Za dítě je rok jenom? Jo. Teda do pěti dětí. Pak už 6, 7, 8, to už se nepočítá.
Jako když máš 7 dětí, tak jdeš do penze, tak se narodí to 7. Jsem to věděla. Mě vždycky pomate, já budu zase jak blbec před celým národem. Ne, tak... Prostě za jedno dítě jeden rok, za druhý dítě druhý rok, za třetí dítě třetí rok, za čtvrtý dítě čtvrtý rok, za pátý dítě pátý rok, 6, 7, 8, 9 až 12, už je to jedno, ty už se nepočítaj. Jenom 5 let. 5 let. Jo. A ten rok znamená, že jdeš o rok dřív. Rok dřív, no. Tak já se tak jenom ptám, protože samozřejmě ty jsi sice v plný síle, ale je to taková přilepšená od státu. Člověk se spíš dojímá, že ten stát na něj nezapomněl, ne? No a já si myslím, taky někdo mi říkal, že možná teď budeme mít levnější třeba vstup do galerie. To už je? Já myslím, že od 60. Že to nemusí no. být důchodný. Já nevím, rozumíte tady někdo tomu, když tak potom bychom si to mohli probrat? Takhle, jestli je tady někomu na 60 a už dostal něco zadarmo. Tak nám to nahlašte. By to zajímalo, jo, ale jo. Vlaky jsou nějak zadarmo. Vlaky, tramvaje. No, tramvaje nevím. Tramvaje taky? Počkej, jo. 63. Co, 63? Poloviční. 63, když mu je, tak má poloviční? Poloviční, ano. Od 63? Ano. Tak ještě 3 roky musí platit. Tak si kup tramvajenku ještě. A pak je poloviční do kolika? 65, od 65 zdarma. Od 65 zdarma? To je hned, hale. No musíš jíst hodně ovoce, aby ses dočkala dopravy zdarma. Ale je pravda, že já jsem si byl platit parkování a ta paní byla na mě taková milá, teď říká, chcete to tady na tu část, nebo na celou tu část? A já říkám, a jaký je v tom rozdíl? A říká, tady ta část to je 600 a to na celý je 1200. A já říkám, tak já vezmu na celý. A má se na to být a říká, je, vy to máte ale parádní. A já říkám, jak to má? A říká, mám je 65, vy to máte za 360. A pak mě řekla, to je asi jediná paráda, ne? Já říkám zhruba, no. Takže to jsou slevy, které dostáváš už proto, že se to bere, že jsi na cestě. Rozumíš, musíš se zeptat. Ale není to pravda. Já jsem byla docela klidná, když se blížila ta 60, než mi klepl, který teda měl 60 o rok dřív, řekl, že to je velká změna, že teď pozoruje, že ztratil testosteron. Já jsem říkala, jak jsi na to přišel, Bohoušku, a on říkal, jsem se díval na pořad Sama doma. Tam o tom mluvili. Tak mě znervózněl. Jenže dávali takovej dokument o paní ze Švédska, který je 102. A ten dokument se jmenuje Život začíná až po stovce. A ta je hrozně taková, jakoby čilá, učí babky 70 lety, jak dělat na počítači a takovýhle. Tak jsem si říkala, no tak když to dokáže Švédka. A do toho mi naše poradkyně na Metabolic Balance řekla, hele, Evo, to je možný, protože lidský buňky se můžou vyvíjet do 140. Takže já nejsem přátelé ještě ani za půlko. Takhle, já bych začal, vyvíjet se můžou, já bych začal takhle, základní jako skelet nebo konstrukci, ta je koncipovaná na 35. Jako kostra, klouby. Takže to už přesluhuju. No sama víš, že nějaký vercajk se občas opravuje. No. To je na 35. A pak je to už všechno vysmajor, protože někdo se dožije vysokého věku a někdo je dementní velmi brzo, takže se s tím dá nic. A pokud jde o klepla, ten to pak chtěl řešit tím, že šel do lékárny a řekl, že by si rád koupil testosterony. No. A tak mu vysvětli, že to ne, ale u Boba to je něco jiného. Bob se tak pozoruje, že vidí, jak stárne. Ano. Ale to je daný jaksi jeho povahou a jeho tím, ale to ty nemáš, ne? Ne. Ne. Tak já takhle vypadám, nebo já jsem vypadala už 15 na 45. To není pravda, my tady máme fotku. Počkej, tak to já ti už. Ty tohle všude říkáš, čověče. Je to pravda. Ne, ty tohle říkáš všude a zapíráš vlastně, že jsi byla půvabná. Asi se ti to dneska nehodí do krámu, ale tady to vidíš. Podívej. Dej to tam líp nějak. No to nemůžu. To... Tak, no. Podívej. No, tak to je výjimka. Jaká výjimka? Podívej, jak jsi krásná. No zíram. A ten pas... To dostaneš ode mě zadarmo, tu fotku.
To je krásná. To je na divadelní pouti. No? No jo. Takže jsem tě poznal. Ano, tak jsi mě angažoval do té bouře. Ale podívej, jako takže ty tvoje řeči, jak jsi vypadala blbě, ty jsi za klobouk. Což jak Karolína, moje dcera, taky říká, že jsi byla krásná, no ale že to neříkali ty okolo, že jo? Takhle. To všechny ty nešťastné lásky. To mě říkají, musím ti říct taky, vždycky, když vidějí moje fotky, říkají, že jsem byl krásný. Ale to říkám já taky. Protože ty jsi fakt byl krásný. Já vím, ale tenkrát to neletělo, jako. Ne, my kdybychom žili třeba v Paříži, nebo někde takhle, tak jsme vyložení krasavci, jo. Zavši dva, a nebo... Ale prostě tady ten slovanský na Ne, to nebyl slovanský. No ty ne slovanský, ježiš, no, slovanský. Ne, ale, ne, ale to, to zavinil ten komunistický ano. vkus, že oni nedovolili tenhle nobl. Ano, elitu. Když seš prostě výraznej typ, ano. jinej. Se nám ukradli. Nejenom svobodu, ale tam, i krásu já bych tam, a úspěch. Já bych tam nejradši dal nějakou svoji fotku, jak prosím, jsem to nepřipravil. Měl takhle vlasy, on vypadal jak Indián. No. Vypadal vždycky mladší. Ano. Já jsem byla úplně hotová, když už měl velký kluky poměrně. No. A do toho mi pak předved svoji krásnou ženu. Ano. Která vypadala jak Romy Schneider, ještě hezčí byla. Já měl samý hezký ženy, ale ženy byly pokrokový. Já pak tu druhou. No jiný, ty říkáš samý, tak jako já znám jenom Ivan, jo, takhle. Tak já jsem měl samý dvě hezký ženy. Takhle, já měl samý hezký ženy a dvě jsem si vzal. No, ale, a co ty? Měla jsi hezký chlapy? Takhle. Takhle. Dobří otcové. Já jsem měla, ne, pak už mě to bylo jedno. Ty jsi polevila. Mně se to, no já jsem zase zpřísněla v jiných ohledech. A tam už mi nešlo tolik o to otcovství. Bylo to tak, že byl zástup krásných mužů, ty se milovala já. A pár sympatických, takových spíš troubů, ty milovali mě. Ale já jsem zjistila, že je mi líp s těma krásnejma, i když nejsem milována, než s tím blbečkem, který mě miluje. A s ním se nudím. Takže já jsem si zvykla na ty nešťastné lásky. A tak to seš dobrá. Pak jsem to prostě, no tak ono ti nic jinýho nezbylo. Není to pravda. Já neměl jiný než nešťastné lásky prvních 30 let. Nebo kolik. A já jsem, a ještě nejhorší věta byla, že budeme kamarádi. Já to vím, jsem byl alergický. Ty jsi říkal, proč bychom byli kamarádi? Jako, ano, to je hrozně. Buď se mnou žij naplno, nebo táhni k čertu. Ty jsi hloupá, nemáš vkus, ale... Já jsem vlastně dlouho zápasil s tím, že jsem nemohl pochopit, proč mě nechce. No. Co to je? A co čeká od života? Já jsem si říkala, že to je tím, že vypadám staře, no. Tak teď jsi mi dokázal, že ne, ale... Tak jsem si to nějak tak sugerovala. I když zase... Honzo, tak já jsem měla děti ve 34. Když chodili do školky, tak mi bylo 37. Pamatuju si na tu scénku, když jsem přišla pro děti po O a Karolínka ke mně přiběhla a říká, mami, že nejsi naše babička. A já jsem říkala, to víš, že ne, když jsem tě měla v bříšku a tak. A Karolínka šla k té holčičce a říká, tak vidíš, že to je naše máma. A ta holčička se na mě podívala mrcha a říká, ale moje maminka je mladá, teď to zachráň. A já jsem říkala, ale já jsem za to holčičko chytrá. Aha, rozumíš? A dala jsem si kabát, pod ním jsem měla noční košily, že jsem jen tam ráno šoupla, nestačila jsem se všem. Ale já se obávám, že už jsem to tady říkal. Já měl ve třídě nejstarší rodiče ze všech. Já. Taky jsem byl čtvrtý dítě, takže to vypadalo, že jako jdu z takový zvláštní armády. A já měl nejstarší rodiče ze všech a nejdýl ze všech. To je výborný, ale. No, pak když jsem se spolužákama potkával, tak nakonec mý rodiče žili nejdýl, přestože byli nejstarší. Takže ono to je jenom takový orientační měřítko. Druhá pravda je, že u nás tenhle problém nevznikl taky, protože ona se doba změnila, že jo. A je pravda, že já jsem se narodil, mý mamince již byl 38. Pak se narodila ještě Kateřina. Ano. A máma byla pokroková, pak rodila přes 40 v dobách, kdy to nikdo nedělal. No, nebo jasný. Teda takhle... Naše pra babička měla 12 dětí a rodila celý život.
ta vlastně ani nestárla, ta pořád. Když neměla co dělat, tak si porodila a porodila 12. Ale dneska se to mění a víš, co je? Dneska se rodí čím dál později, takže to, že si rodila ve 34, je dneska standard. Ano, ale tehdy, před těmi 26 lety, prvorodička, dvojčata, 34, na mě koukali tak divně, jako když jsem nějaká rajda, která si do té doby nechtěla zkazit postavu. Ale ty jsi taky koukala, když ti řekli, že jsou to dvojčata. Já taky koukal, když mě řekli, že čekáš dvojčata. Jako mě to přišlo úplně absurdní, holubová dvojčata. No, chápeš to? Chápeš to? Říkal, nemá nic a teď dvě hned. A oni ještě říkali, vy máte v rodině dvojčata a já, jak jsem byla zblblá, tak jsem říkala, ne, ale hrála jsem na Střeleckém ostrově s Formanovými dvojčaty. A oni říkali, tak to ani doma neříkejte. Ale jako, já byla nevyšetřitelná, naprosto nevyšetřitelná. Já jsem plakala, smála jsem se. To bylo něco tak nádherného. No, byl tak nejkrásnější den, když se narodili. No, a je to těžký, ale ale já pamatuju to, když mě to sdělovali, že čekáš dvojčata, tak já myslel, že to je vtip. Mě ve snu nenapadlo, že bys něco takového mohla dokázat. No, protože já jsem si to strašně přála a my jsme jezdili s manželem na chalupu a tam byl takový boží muka. Já jsem chodila se psem a vždycky jsem se modlila u toho křížku, že bych chtěla syna. Pak jsem to obešla a řekla jsem, ne, já bych chtěla vlastně dceru. A takhle jsem to dělala, tak se mi narodil syna dcera, no. Já to tam u něj mám nahoře asi dobrý. Tak já ti chci popřát všechno nejlepší, když pozdě, a drž se tak, jak se držíš. Děkuju, Honzo. Eva Holubová.